Dobrý den lidi. Jdeme natočit další video. Jenom tu něco stopnu. Já jsme tu. Dobrý den lidi. Toto je druhý video o té hry. Tohle je Pokémonko. To bylo práce stát. No. Jdeme. Video, baví to. Jo, je to. Pomka. Další. Jo. Natočil jsem druhý video. Abyste věděli. Ahoj. Další nesválně se tam další Pokémon. A něco jsem vám chtěl říct. Takovým krátký video uděláme. A vidíš to tam? Jo. To všechny moji Pokémony. Tohle je můj prostě. Make it to play. Jo, máme dalšího Pokémona, to mý šoty. Není to druhé. Jo, tohle bude video krátký. Ty budete na výlet s maminkou. Můžeš natočit Brawl Stars, nebo Roblox, nebo pomůžu natočit Pokémonko. Napište tam dolů, prosím, dávejte lajky, nebo to pak neďte úplně stejně jako